Tak jo, po 6 dnech ježdění z Georgia Trip tady na lehký 701 jsem vrátil motorku a zítra pokračuju na Tenerce dál do Tbilisi a na východ, do Iránu, Pakistánu a Indie a potom dál na Nový Zéland. Ale musím říct, že to těch 6 dní na enduro bylo fakt hodně intenzivních. Asi nejlepší enduro ježdění v mém životě. Zažili jsme těžký bláto, brody, výjezdy, pomalý trialový pasáže, těžký sjezdy. Mělo to úplně všechno. A asi bude nejlepší, když se na to půjdete podívat sami. Yeah.